Hezký večer vám přeju, hezký páteční večer. Vítejte tady u nás na Barandově u zpráv. Tak a první zpráva nebude z politiky, nebude z Ukrajiny, bude z Česka, respektive zpráva o Radimu Pasrovi. Radim Paser je český miliardář, takový excentrický člověk, je hluboce věřící člověk. V Sedlčanech on pochází z prosenické lhoty u Sedlčan, si koupil pozemek na náměstí, tedy bývalý hotel a chce tam vystavět velký kostel. Píše knihy takové motivační a říká, že je jaksi hluboce věřící. No. Vedle toho vyvádí blbosti. Koupil si jedno z nejdražších aut světa, tuším, že se jmenuje Bugatti Veyron, nebo takhle. A rozhodl se zdolat rychlostní rekordy a natáčet se u toho. V Německu jel po dálnici 417 km/h a takhle se tam radovali hoši, jo, to, to je to video. 417 km/h a dali to na YouTube. No a německá policie začala věc šetřit, protože na to upozornili bdělí občané. V Německu je zakázáno na silnicích závodit. Jo. Sice mají některé dálnice neomezenou rychlost, to jo, ale nesmíte na nich závodit. Silnice veřejné eh, slouží k přemístění lidí a vozidla z místa A na místo B. Můžete tam jezdit, jak eh, rychle je libo, ale musíte pořád se přemístěvat. Když budete závodit a jezdit jenom proto, abyste eh, přesáhli rychlostní rekord nebo porazili někoho jiného, můžete jít do vězení. Tak. A přesně z tohoto radima Pasra podezírala německá policie, že po té dálnici nejel, aby se přemístil z místa A na místo B, ale proto, aby tam závodil. Sice sám ze sebou, ale závodil. Protože podle německého práva je překonávání rychlostních rekordů jenom proto, aby byly překonány závodění sám ze sebou. Pasrovi hrozilo vězení. Ztráta řidičského oprávnění, vysoký pokuty a podobně. A policie to dnes odložila. Jo. Řekli, že trestný čin to nebyl, že možná teda trochu závodil, ale ne moc, a že do vězení nepůjde. A takže to zůstane jako přestupkem s největší pravděpodobností pastorovi udělí nějakou pokutu a je z toho venku. Hrozilo mu vězení a to už mu nehrozí. Takže máme Čecha, který jel svým autem, který má normální registrační značku. Není to formule 417 km v hodině. Tak to jsme rádi, pane Baser, že vás nezavřou. A to jsme rádi, že máte auto, který dokáže jezdit 417 km v hodině. Tak a teď něco vážnějšího. Situace na Ukrajině. No. Žádné nové zprávy příliš nejsou. Probíhá zvýšená vojenská aktivita tady na východě s tím, že rusové dali oficiálně najevo nebo sdělili cíle své operace. Jo, ovládnout Donbas a spojit Krym, tedy tyhle, tyhle oblasti podél Azovského moře v jeden celek a nechat si je odříznout Ukrajinu od Azovského moře jestli se jim podaří odříznout Ukrajinu úplně od Černého moře. To já teda nevím, to teď jako neříkali. Tak vedou válku barbarsky, to vidíme každý den. Barbarsky znamená, že se neohlížejí na civilní cíle a ani se nesnaží je nějakým způsobem Obejít či uchránit. Nesnaží se žádným způsobem respektovat humanitární koridory, zásobování civilního obyvatelstva vodou, elektřinou nebo potravinami. Je jim to jedno, když je válka, tak umírají lidé. To je sice pravda, ale. Je to barbarství. Je to barbarství. V každé válce se dějí excesy. V každé válce se dělí lidské tragédie. V každé válce vojáci někdy neposlechnou své velitele a spáchají hrůzy. To je pravda. Ale tady ty hrůzy jsou zcela evidentně součástí válečného plánu. Tak. To je opakující se téma. Dnes média žijí, světová média žijí fotografiemi Vladimíra Putina. Víte, že několik měsíců se spekuluje o tom, že není zdráv. Jedny zprávy říkají, že trpí nějakým nádorovým onemocněním a, a že léčba kortikosteroidy a podobnými léky na, zanechává následky na jeho psychice, že je oteklý, odulý a, a, a že trpí různými nemocemi. Těch variant, co mu údajně má být, už jsem slyšel celou řadu. Samozřejmě žádná potvrzená není. To znamená, je celkem zbytečné spekulovat, jestli trpí rakovinou slinivky nebo jícnu nebo čeho. Parkinsonovou nemocí, nevím. Tyhle ty všechny varianty jsem slyšel a nemá cenu se jimi zabývat, pravdu prostě nevíme. Pravdu ví pouze Vladimír Putin a jeho lékaři a to se obávám, že tyhle lidi nám zrovna tady v televizi Barandov pravdu neřeknou. Co přivolává pozornost, jsou ty fotky. Tento chlapík je Sergej Šojgu, to je ministr obrany. On rád chodí v uniformě, ale za prezidentem se vypravil normálně v saku. Jo, mě na tom zaujalo, že má sportovní hodinky. Jo. To je dobrý. homotní sportovní hodinky na ježdění na kole nebo potápění. Tak to je dobrý. Aspoň víme, že sergej Šojgu je sportovec. Vladimír Putin mě zaujal taky nejen mě, ale světová média. Vidíte, jak toporně sedí tak zvláštně a takhle se křečovitě drží stolu, jako kdyby opravdu měl problémy nějaké neurologické nebo podobně. Vypadá to jako zvláštně. Média samozřejmě teď spekulí, co to znamená, jakou může mít nemoc a tak, ale je pravda, že vypadá poměrně nepřirozeně. Je tam ještě jedna věc. Vladimír Putin v průběhu války si zakladal na tom, že sedí u obrovských stolů, jo, u moc velkých stolů. Tohle je hnědý obrovský stůl, kam si posadil toho samého šojga. Tadyhle někam a ještě nějaký další lidi a on sám seděl tady. Jo, spekulovalo se o tom, že se bojí atentátu, takže se k němu nikdo nemůže přiblížit, protože kdyby seděli tady, tak by se třeba někdo mohl rychle zvednout a, a, a pokusit se ho napadnout a než by ochranka zareagovala, tak by se mu to mohlo povedat. Zatímco kdyby běžel až votať a chtěl ho napadnout, tak by to nedoběh, protože by ho ochranka zastřelila. No. To byl moc velký stůl. Těch velkých stolů měl celou řadu. Ještě má jeden obrovský bílej stůl, tenhle ten. To, to, to nevím, kdo tam sedí, ale seděl tam taky prezident Macron. A to, to jsou moc velký stoly. Zatímco dneska s tím Šojgem zase seděl u moc malého stolu. Já nevím, nemohl by si ten Putin jako najít nějaký normální stůl, protože tyhle jsou moc velký a tam ten je moc malý. Pravda je, že zpráva dne je, že to s ním není v pořádku, že vypadá divně. No. Vypadá divně, ale jestli je v pořádku nebo není, to nevím. A v zásadě je to jedno, protože ta, to barbarství, které páchají na Ukrajině, je tak jako tak neomluvitelné, ať je nebo není nemocen. Tak a teď zpráva o ukrajinských uprchlících. No, do České republiky přišlo z, zhruba 300 tisíc, zhruba 300 tisíc ukrajinských uprchlíků. Naprostá většina z nich utíká, před válkou, naprostá většina z nich jsou ženy a děti. Já jsem tady od začátku říkal, že musíme být připraveni na to, že někteří z nich se nebudou chovat správně, že někteří z nich se možná dopustí nějaké trestné činnosti, že někteří z nich třeba ukradnou majetek někomu jinému nebo někoho napadnou. V mase 300 tisíc lidí se to samozřejmě může stát, ale. To nemůže znamenat, že bychom hm, přestali být velkorysí, protože půjde o jednotlivosti. A říkal jsem už na konci února, že lze očekávat třeba to, že přijdou skupinky nebo skupiny nebo větší komunity třeba ukrajinských Romů, kteří jsou na zakarpatské části Ukrajiny, ano, jak je město Beregovo nebo Mukačevo, tam, tam je velká komunita Romů. Mimochodem město Be Beregovo jsou krásné lázně, nicméně... Je tam velká židovská komunita, je tam velká romská komunita a, a s maďarskými kořeny, maďarské národnosti. Hodně lidí tam má maďarské pasy, jsou maďarské národnosti. Maďarské občanství bylo možné získat v minulých desetiletích poměrně snadno, pokud jste prokázal maďarské předky. To byla jejich prostě státní politika a spousta Romů z oblasti Mukačeva, Beregova o to maďarské občanství požádala. A dnes... Hejtman Vondrák Moravskosleského kraje poprvně řekl, že se potýkají s problémy a, a s nepřizpůsobivými uprchlíky z Ukrajiny. Jo, a to je to, co jsem říkal na začátku, že tyto problémy samozřejmě přijít můžou. Mezi masou 300 tisíc lidí se můžou objevit problémoví občané. To je jasné. Jo, to Prostě tak je. Pokud vemete 300 tisícové město v České republice, tak v tom městě je policie, která každý den řeší nějakou trestnou činnost. Předpokládám, že tam bude také celá řada lidí, kteří jsou souzeni nebo ve výkonu trestu a podobně. Takhle to prostě v té mase lidí z Ukrajiny se objevují i nepřizpůsobiví lidé. A já jsem říkal od začátku, že to musíme zvládnout, že to se prostě stane, to lze očekávat, to nemůže změnit náš názor. Jo. A, a, a dneska hejtman teda Bondrák říkal, že se to děje, že je to celá řada Lidí, kteří přichází z těch oblastí, které jsem říkal, Mukačevo, Beregovo, kteří mají maďarské pasy, jsou nepřizpůsobiví, pracovat nechtějí, zneužívají dávky, neváží si ubytování, věcí a podobně. No jo, přidávají se další hejtmani. Jo, jasně, ale pojďte, pane Vondrák, nepřeháníte to. Půjde o zlomek lidí z Ukrajiny. Já bych hrozně nerad, aby jsme a dospěli k názoru nebo přesvědčovali lidi, že uprchlíci z Ukrajiny jsou problémoví. No někteří z nich možná ano, ale naprostá většina, 99%, opravdu problémoví nejsou, jsou nám děční a, a, a nerad bych, aby se tohle tady příliš rozvířilo, jestli mě rozumíte. Tak a teď zpráva o České národní bance. Okolo České národní banky se to mele. Česká národní banka zvedla úrokové sazby. To jsou ty její protiinflační kroky, které vyvolaly velké pnutí. Velké pnutí mezi lidmi, no protože hypotéky se zdražily. Hypotéky jsou mimořádně drahé, ne ještě rekordně drahé, ale můžeme se k tomu dostat. Včera vyplavala zpráva, že v České národní bance mají Kolektivní smlouvu, která jim zabezpečuje růst mes o 2,5 větší než je inflace. To znamená Česká národní banka, která je strážcem. Nezdražování, respektive má za cíl podle zákona strážit kurzovou a cenovou stabilitu. Ta cenová stabilita znamená boj proti inflaci. Tak jako jediná ve svém odměňování na to naprosto nezávislá, protože zaměstnanci mají nárok na 2,5 navíc nad míru inflace. Takže z pohledu zaměstnance České národní banky, když je vysoká inflace, tak je to jedno, protože stejně dostanu přidáno o 2,5 víc, než ta inflace je. Guvernér České národní banky to prý nějak řeší s tou odborovou organizací, no, tu kolektivní smlouvu, jak to vyřeší, to nevíme. Včera Jan Švejnar, uznávaný český ekonom, který žije v Michiganu ve Spojených státech, je známý v České republice, takový velmi populární ekonom, hovořilo se o něm jako o kandidátovi na prezidenta a, a tak dále. Tak řekl, že. Z kroky České národní banky zásadně nesouhlasí, že zvyšování úrokových sazeb dusí ekonomiku a naopak ty vysoké úrokové náklady podniků jsou přenášeny do ceny konečných výrobků, které zdražují. To znamená, funguje to přesně opačně, než Česká národní banka plánovala. Česká národní banka zved, zvedá úroky proto, aby omezila množství peněz v ekonomice, aby tedy ta koupě schopnost nebyla tak vysoká a, a, a lidé tedy míň utráceli. A pokud je menší poptávka, ceny nemohou stoupat razantně vysoko. A Jan Šminář říká: Ne, tohle funguje přesně opačně. Ty úrokové náklady se přenesou do konečných cen, takže ty ceny budou vyšší. A celé to nemá smysl. A říká: No v eurozóně je úroková sazba nula a inflace je tam nižší. A to o U vás je, nebo v České republice je úroková sazba 5%, což znamená běžná úroková míra tedy podnikových úvěrů už je hodně přes 7-8%. To je obrovský rozdíl. Třeba před dvěma lety byly podnikové úroky okolo 2%. A teď, teď tedy 7-8% i více a inflace je u vás velmi vysoká. Odůvodňovat to tím, že teprve ten účinek vysokých úroků přijde, není správné. A je pravda, že co se týká inflace, tak to srovnání je... No, posledněte si čísla. Česká republika má zabřezen inflaci 12,7%. Máme českou korunu? Ano, 12,7%. Máme českou korunu a máme 5% úrokovou sazbu. Je pravda, že Francie, ta má euro a má inflaci 4,5%, což je zhruba třetina České republiky. Německo má inflaci 6%, což je zhruba polovina. A takhle bych mohl pokračovat. Víte, ono se říká, že část té inflace je dovezena. Lze předpokládat, že zhruba polovina té inflace je tedy dovezena, protože pokud Německo má 6%, Francie 4,5%, průměr eurozóny je také okolo těch 6%, tak můžeme předpokládat, že tedy polovina je dovezena. Za polovinu si tedy můžeme sami, tak bychom měli být schopni to nějakým způsobem srazit, když si za to můžeme sami. Česká národní banka říká, že správná cesta je zvyšování úrokových sazeb. Jan Švejna říká, že ne. Tak, to jsem vám chtěl říct si. Další vřava okolo České národní banky. Vidíte, Česká národní banka je jedna tedy z nejpropíranějších institucí a po mnoho let jsme o ní de facto skoro nevěděli. A teď, teď. Vladimír Dlouhý, to je postava české politiky posledních 30 let, který vždy se objeví, aby pak na chvilku zmizel z, jaksi ze světla ramp, aby se pak objevil v nové funkci. Svého času byl uh, vicepremiérem federální vlády, kterou vedl uh, Václav Klaus. Uh, byl ministrem hospodářství tehdy, byl velmi činný v privatizaci, pan Ježek, pan Dlouhý, Václav Klaus, to byli lidé, kteří tvořili ekonomickou transformaci. Aby na nějakou dobu si z veřejného života odešel, on byl členem ODA, občanské demokratické aliance, pak jakoby odešel, pak se vrátil ve funkci prezidenta hospodářské komory, což je jako velmi prestižní instituce, tam už je mnoho let, je respektovaný. On, já, já ho osobně znám, on je Velmi komunikativní, rozumný, takový člověk do debaty. On, on je debater, on dokáže při jednáních najít kompromis, on dokáže ty jednání při, přirozeně řídit, je to prostě takový manažer. A teď se o něm hovoří jako o potenciálním šéfovi České národní banky. Ono totiž v červnu, to už je za měsíc bude muset prezident republiky rozhodnout o guvernérovi České národní banky. Jiří Rusnok ten v červnu končí a už znova jmenován být podle zákona nemůže. A to znamená, budeme mít nového guvernéra České národní banky. Obvykle se Guvernéři České národní banky jmenovali z míst viceguvernéru. Prezident republiky jmenuje guvernéra, viceguvernéry a členy bankovní rady České národní banky. Obvykle je to tak, že viceguvernéři, jeden z nich, postoupí na místo šéfa, to znamená guvernéra. Viceguvernéry jsou teď Marek Mora a Tomáš Nidecký. Tomáš Nidecký je víceméně pojišťovák. On má dlouhá léta praxi v pojišťovnictví a bankovnictví že by měl nějakou zkušenost s monetární politikou, to se příliš nedebatoval. Teď samozřejmě už nějakou dobu má, protože je v České národní bance, ale vzdělání hluboké, jak si monetární politice, měnové politice nemá. Marek Mora je dlouholetý státní úředník. Já si ho pamatuji z ministerstva školství. A když jsem v roce 2007 přišel na ministerstvo školství v pozici náměstka, on tam dělal náměstka pro evropské fondy. Přiznávám, že jsem k němu tehdy příliš dobrý vztah neměl, působil velmi zvláštně. Pak bez nějakého dalšího vysvětlování tam složil agendu evropských fondů a, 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 a šel pryč. Pak jsem o něm nějakou dlouhou ne, dobu neslyšel, aby se pak tedy objevil v České národní bance, tak též jemu vy vyčítáno nedostatek tedy toho vzdělání teoretického v oblasti měnové politiky. Každopádně mezi těmito dvěma kandidáty se mělo rozhodnout. Mezi Markem Morou a Tomášem Nídeckým. Teď se čím dál tím častěji hovoří o tom, že by je všechny měl přeskočit Vladimír Dlouhý. Prezident Zeman bude teď rozhodovat v příštích týdnech. On nemusí vůbec s nikým to konzultovat. Je to čistě jeho rozhodnutí. O vztazích Miloše Zemana a Vladimíra Dlouhého víme, že jsou minimálně nekonfliktní. Ne, že by byly velmi přátelské, ale minimálně nekonfliktní. Pravděpodobně se díváme teď na této fotografii na nového šéfa České národní banky, ale upřímně opravdu Miloši Zemanovi do hlavy pravděpodobně nikdo nevidí a tohle jsou všechno spekulace, ale dovolím si říci, si, že tím hlavním kandidátem na nového šéfa České národní banky je Vladimír Dlouhý. Dokonce jsem slyšel jednu teorii, která by všechny šokovala že Miloš Zeman se rozhodne jmenovat guvernérem České národní banky Václava Klauze. Václava Klauze staršího. I taková teorie běží mezi novináři. Tak a teď krátké zprávy Krymy. Ta první je těžko uvěřitelná. Stala se v český Budějovicích. Představte si, že chlapík řídil auto značky Suzuki Vitara, to je takové to malé SUV, a zastavila ho běžná policejní hlídka. Když si vzali řidický průkaz, tak on řekl, že nemá řidický průkaz. Dobře, tak občanský průkaz. A zadali si to do počítače v autě a zjistili, že řidický průkaz nemá, protože si ho zapomněl doma, ale protože mu byl zadržen. No tak řekli ho, dobře, tak to je zpráva řízení, odstavte si vozidlo a dostavte se druhý den na policii. Na policii se dostavil, tam mu sdělili obvinění z podezření nebo z pokusu o maření výkonu úředního rozhodnutí. Pán si převzal ob obvinění a šel pryč. No, šel pryč. Takhle. Šel do vedlejší ulice, kde si zaparkoval jiný auto a odjížděl tím autem s tím obviněním v ruce. Na konci té ulice ho znova zachytila úplně náhodou policejní hlídka a zjistili úplně to samé. Takže se vrátil zase na policejní služebnu, kde dostal další obvinění. Ten chlapík je skutečně smolař, an, nebo spíš lump.